Dobré odpoledne, dámy a pánové. Jsem ráda, že jsme se tady mohli potkat. Že jsme tady mohli vyslechnout projev skutečné političky a skutečného lídra politické strany, která chce něco ve volbách dokázat. Lídra, kterého sice nepustili na Českobudějovické náměstí a vykázali ho na parkoviště, kde si mezi zaparkované vozy, ale lídra, který myslí svá slova vážně, a já jsem přesvědčena o tom, že je také uskuteční. Moje téma je bytová a sociální politika. Bytová a sociální politika je dle mého názoru v České republice naprostou popelkou politiků, kteří o ní jenom mluví, ale celou dobu prokazují, že a občanům vysvětlují, že žádná sociální politika v této zemi vlastně nebude existovat, protože v současné době ani neexistuje. V současné době se mluví o tom, že občanům jsou vypláceny sociální dávky. Málo kdo však mluví o tom, že to, jak velké a vysoké dávky budou, nerozhodují úředníci, kteří mají možnost vstoupit do domácnosti žadatelů, kteří mají možnost prověřit majetek žadatelů stejným způsobem, jak o tom mluvil Honzík, ale pánové a dámy, jsou to počítače. Počítače, do kterých úředníci a úředníci naťukají určitá data a něco z toho vyleze. Vyleze z toho house numero, které znamená, že v současné době zde existují lidé, kteří mají, promiňte mi to, ale je to tak, kteří mají hlad. V současné době je to o tom, že manžel, bývalý manžel matky se rozhodl, že po dlouhé době zaplatí nějaké výživné. Úřednice to dá do toho počítače, protože ten počítač vyhodnocuje situaci, finanční situaci toho člověka 3 měsíce zpětně, tedy ne momentální špatnou nebo problematickou situaci. A počítač řekne, ne, nic nedostanete, protože jste před 2 měsíci dostala 5-6 tisíc. Na nic nemáte nárok. Já vím, že vám tady říkám věci, kterým nikdo nevěří. Věřte mi, že v této oblasti pracuji 15 let a je mi z toho naprosto špatně. Protože to, co se v dnešní zemi v sociální době děje, je naprostý paskvil. K tomu bych chtěla říct, samozřejmě, že víme, jak na to, a že už dneska moje kolegyně a kolegové vymýšlejí provázanost a způsoby, jakým způsobem se peníze mají dostat těm, kteří je skutečně potřebují, a ne těm, kteří úřadou lžou a podvádí. Jinými slovy, když na úřadě řeknete pravdu, tak jste za to potrestán. Když zalžete, nemáte nic. Pokud se jedná bytové politiky České republiky, to je další výsměch politice v České republice, protože tento stát vlastně žádnou bytovou politiku nemá. Jsou to jenom jakési příspěvky na úroky k hypotečním úvěrům, anebo stále omezované stavební spoření. Ale ve skutečnosti nikdo nikde nehodnotí to, že tu musí a jsou občané, kteří si hypotéku z objektivních důvodů nemůžou dovolit. Že jsou to lidé, které stavební spoření zatíží natolik, že mají 15 až 20 let vystaráno. A potom si ji říká, ne, ty ještě musíš platit školné na vysoké škole u svých dětí. Jako zvláštní téma, a tím budu končit, protože taky bych dostala vynadáno, je moje oblíbené téma v uvozovkách, a to jsou soukromí exekutoři. Dámy a pánové, jestli za něco budu bojovat do poslední kapky krve, a to vám tady slibuju, a slibuju to v Jihočeském kraji i našim voličům,
tak to bude zrušení této dehonestující instituce, která v této zemi pronásleduje jakési dlužníky dvoustovkové, třístovkové a dělá jim z toho desetitisícové a statisícové dluhy a odepisuje do konce života. Jsou to prosím lidé, které se neštítí zabavit kvůli 50-tisícovému dluhu, nějaké půjčky nebo cokoliv, člověku dům, který má oddat 3 miliony. Prosím pěkně, soukromé exekutory musíme neprodleně zrušit. Já neříkám, že exekuce v této zemi nebudou. To v žádném případě. Protože vím, že tu jsou lidé, kteří nechtějí plnit své závazky a platit své dluhy. Takže nechť tuto činnost provádí exekuční oddělení našich soudů, protože cesta soukromých exekutorů je cesta k tomu, jak ničit poctivé a slušné lidi. Děkuju.